Dobrý den, vážení investoři. Pokud máte vytvořený kapitál v řádu milionů korun, možná si občas kladete otázku. Pracují moje peníze skutečně tak dobře, jak by mohly? Možná jste mnoho let pracovali nebo budovali firmu, vytvářeli hodnoty, nesli odpovědnost za své zaměstnance, klienty i rodinu. A díky tomu jste vybudovali majetek, který dnes představuje výsledek vaší celoživotní práce. Přesto se velmi často setkávám s investory, kteří mají značnou část svého kapitálu uloženou na běžných účtech nebo termínovaných vkladech. A právě zde vzniká otázka, je to skutečně nejlepší místo pro vaše peníze? Ano, bankovní účet přináší pocit jistoty. Vidíte svůj zůstatek, peníze máte kdykoliv k dispozici, ale podívejme se na druhou stranu. Jaké jsou jeho nevýhody? Vaše peníze často nepřekonávají inflaci a kupní síla kapitálu se postupně snižuje. Nevytváříte dlouhodobou hodnotu, nevyužíváte potenciál reálných aktiv. A především, kapitál, který jste budovali mnoho let, nepracuje tak efektivně, jak by mohl. Jinými slovy, peníze jsou sice uložené, ale nejsou skutečně investované. A právě proto stále více zkušených investorů hledá řešení, které kombinuje bezpečí, stabilitu, diverzifikaci a dlouhodobou perspektivu. Řešení, která nejsou založena na krátkodobých spekulacích, ale která stojí na skutečné hodnotě. Dovolte mi krátce se představit. Jmenuji se Jana Číhalová a již více než 12 let se věnuji investičním portfoliím klientů. Za tu dobu jsem měla možnost pracovat s investory, podnikateli, majiteli firem i lidmi, kteří hledali efektivnější způsob, jak ochránit a zhodnocovat svůj majetek. A jedna věc se opakuje stále dokola. Nejbohatší investoři nehledají za každou cenu nejvyšší výnos. Hledají kvalitní aktiva, hledají stabilitu, hledají dlouhodobou udržitelnost. Hledají řešení, která dávají smysl nejen dnes, ale i za 10 nebo 20 let. Proto se významná část jejich kapitálu nachází v reálných aktivech. V aktivech, která mají skutečnou hodnotu bez ohledu na aktuální náladu finančních trhů. Patří sem například kvalitní nemovitosti, které generují příjmy a mají dlouhodobou ekonomickou hodnotu. A také telekomunikační infrastruktura, protože je to segment, bez kterého si dnešní svět již nedokážeme představit. Mobilní komunikace, optické sítě, digitální konektivita. To jsou technologie, které propojují firmy, domácnosti i celou ekonomiku. Jsou to oblasti, které lidé používají každý den. Oblasti, jejichž význam s časem neklesá, ale naopak roste. Právě proto bývají součástí strategií zkušených investorů, kteří chtějí mít ve svém portfoliu pevný základ, stabilizační složku a bezpečný přístav. Aktiva, která mají potenciál vytvářet dlouhodobou hodnotu a současně přispívat k diverzifikaci majetku. Možná právě teď přemýšlíte, zda podobná strategie může být vhodná i pro vás. To je naprosto správná otázka, protože neexistuje jedno univerzální řešení pro každého investora. Každý má jiné cíle, jinou situaci, jinou představu o bezpečí a výnosech. Právě proto nabízím individuální konzultaci, během které společně projdeme vaši současnou situaci a podíváme se na možnosti, které dnes využívají kvalifikovaní investoři s kapitálem od 1 milionu korun. Možná zjistíte, že vaše současné nastavení je v pořádku. Možná ale objevíte zajímavé příležitosti, které mohou vašemu majetku přinést větší stabilitu, lepší diverzifikaci a dlouhodobou perspektivu. Pokud chcete zjistit více, vyplňte kontaktní formulář. Zanechte mi své jméno, telefon a e-mail. Následně se s vámi spojím a domluvíme si nezávaznou konzultaci zdarma. Bez závazků, bez nátlaku, pouze otevřená diskuse o tom, jak může váš kapitál pracovat efektivněji, bezpečněji a s dlouhodobou vizí. Klikněte na tlačítko vedle videa a rezervujte si svůj termín ještě dnes. Těším se na osobní nebo online setkání a společnou debatu o budoucnosti vašich financí.